Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska je to rozbalování Brennus Boxu s Tomem zase a je to listopadová edice a dneska to není tak těžký, ani se tam křestí a myslím, že tam nebude pití. Otvíráme, vidím čaj. Já vidím bramburky. No. Tak jo. Ježišmarja, to tam není mlíko. Tvoje oblíbené. Tak jo, otvírám. A tak tohle to tam štěrchalo a jsou to ovesné vločky pro vaše zdraví a oříšky a karamelem. Ten oříšky moc jako nejím, ale já tam ani nevidím teda, takže to mi vadit nebude. Takže takhle je to od MK. A myslím, že to bude dobré. Vystavím třeba s mlíkem. Tak já si třeba vyberu... Tak dobře, vyberu tady tu pixličku. Takže jsou to žvíkačky, klasické mentosky s nějakou náplní. Takový klasický mentosky, to se vyjde. To pak ochutnáme, to dáme až na posled, to bychom nemohli pak jíst tady nic. Takže... Lollipop, lollipop, lali, lali, lali. A jsou tady takový ty... Je to takový to pískací, že jo? Pamatujete si ještě na kulturní lízátko Melody Pops? Na sladké pískání jahodového lízátka, kterým můžete zahrát jakoukoliv písničku, co si jen vzpomenete. Takže dneska budeme hudební číslo Lali Pops. Musím vypláct, no. Tak já si vyberu takové to... Takový malý pitičko, je to od naší oblíbené značky Jumex. Je to zase sladký pití, takový maličký, tentokrát. Nektarový, takže to si zase Lucka. Takový nám způsob fruka. No, takže takhle to asi vypadá. Co, dáme si fruko? Jak chceš. Musíme ochutnat. Tak. A chutnaj. Zase je to sladký. Málo sladký. Jak to může být málo sladký? To je sladký až moc. Ne, akorát. Ne, moc. Akorát. Každý máme jiný chutě. Počkej, jo, to si teďka vytáhnete. Tak já jdu teda do těch brambůrek. No, schovávám tě tam celou dobu, protože vím, že máš ráda. Jsou to Chio Extra Deep a je to s příchutí grilovanýho steaku. Mňam. Takže je ochutnáme. Samozřejmě. Tak od téhle značky už jsme měli wasabi, když jsme dělali wasabi challenge. Ne. Jsme dělali wasabi challenge, tak ze srandy jsme se nudili, tak jsme si nakoupili od všech značek wasabi a ochutnali jsme i od Chio. Mňam. Tak to jsou výborný, až jak jsou takhle tlustý. Kydroubkovaný. Mňam. No, má chladu. Tak to tady ruce nechám, ať si to spapá. Ne, dobrý, papej se mnou. Ty jsou výborný, fakt chutnají jak maso. Jejde, já mám to kapra. Nenajedlí. A pak, že nemá nic ráda. Jsem si na to schovávala místo. A já si tady vytáhnu. Nevím, co to přesně je. Aha, tak teď jsem to našel. Tak už vím, co to je. Je to smetana na vaření, myslel jsem si prvně, že je to obyčejný mlíko. Tak myslel. A je to od značky Megle, známá firma. Nevím, wow. Nevím přesně, na co se to používá, protože v kuchyni moc jako neasistuju, takže... Prostě to naleješ třeba do vomáčky, třeba já nevím, do fazolkový, do koprový. A jo, tak... Nevím, co se s tím dělá, ale tak... Takže to se určitě hodí, my vaříme s tím pořád. Tak, já tady vytahuji nějaký čaj Ahmad tea. Ahmed, nějakýho Ahmeda. A je to s citronem a zázvorem, tak to ti pak uvařím, ty myslím, že bude... To budu moc rád, protože já tady ty čaj sice zázvor nemám rád, ale když jsem vždycky nemocný, tak to je jediný, co mě zachrání před smrtí. Znáte to. Rýmečka, smrtelná mužka. No, tak to mě jediný zachrání před smrtí, tady takový čaj. Takže takovýhle čajík, tak ten si dáme taky oba, asi ne? No. Čajík si. A já tady vytáhnu, už se líbí zrovna tady tohle, to druhý ti nechám. Je to
Ježiš. Zeleninové těstoviny. Vypadá to asi takhle. Nevím jako přesně, co to má být, protože jsem to v životě neviděl. No, který zeleninový... Bezlepkový? To? Jo, tak touto bezlepkové těstoviny. Co to je? Bože. To jsou těstoviny. Takhle vypadá bezlepkové těstoviny, což mě jako... Ty to vypadá krejža, ale... Překvapilo. Počkej, jo, tady jsou taky nějaký prapodivný nudle. Vypadá to teda dosti nelákavě, ale jedlí to asi bude. Asi to ale bude jedlo. Ale zeleninový, počkej, tam žádná zelenina není. Čistě zeleninový produkt. A jo, jsou jako... Zeleninové. Počkej, a z jaký zeleniny jsou vyrobeny? Tady mám na to zeleninové těstoviny. No to jo, ale z jaký zeleniny jsou vyrobeny? No to pak nevím, ale to si musíš přečíst. No počkej, najdu to v tom návodu. Tady. Perfect pasta zeleninové špagety. Perfect pasta je 100% přírodní zeleninový alternativa těstovin. Obsahuje pouze 12 kalcium ve 100 gramů. Neobsahuje lepek, tuky, cukry. Obsahuje vysoký podíl různé... Ježiš, co to je? Nějaký... Vyrábí se z kořené koniak, který roste v východní Ázii. Takže něco, co koniak jako, že neznáme. Obsahuje anti-angi... To už asi nepřečtu, protože jsem na to... Anti-aging polyfenolit. Takže tady z těch těstovin omládnu. A nebo ze stárne ještě víc. Ne, jsou anti-aging. Takže šiši. Já nevím teda absolutně, s čím si to jako udělat. No, na to nějak přijdeme, když tak snad. Takže to jsou nějaký těstoviny. No a jako poslední je tady nějaký citronový cukr. To vypadá dobře. No, chutnávat to nebudu. Asi na nějaký buchty. No, vypadá to podle obrázku. Citronový koláč. Tak třeba do citronového koláče se to může dát. A... Cukr a přírodní citronový olej je v tom. Takže já myslím, že do buchet všeho tady těch třeba do krému by se to možná dalo dát jako na nějaký citronový krém. Třeba. Tak. To je od Kotány. A to je dobrá značka, to má dobrý koření. Takže to se taky určitě využije. No a to je z tohohle boxíku teda všecko. Já myslím, že tentokrát opět super. Myslím, že Brandus box se čím dál víc zlepšuje, mi přijde teda teďka. Má všechny poslední tři boxy, co si myslím, tak jsme hodnotili kladně, že tam nebylo nic, co by nám prostě... Vyloženě jako... Nezaujalo, ne, že by ty další nebyly jakoby špatný, ale to oni mysleli, že jako na léto, takže koupil jakoby pivo a takový, že se prostě takový... Tak je jasný, že jako nemůže všechno chutnat všem, že jo? To jo, ale jako myslím si, že tímhle se jako na zimu jako... Jako z tohohle boxu využijem všechno, kromě teda jako z těch těstů mám takový smíšený pocit, nevím no, co s tím teda. Nevíme co s tím je, jako ne, že by to nebylo dobré, ještě jsme to nikdy nejedli, právě ale... Právě jako... Atraktivně to moc nevypadá. Jako když to vypadá takhle, tak jako asi člověk, který to v životě nejedl, má jako myslet, to je... Nevím. Mě to připomíná takový ten nemocniční ten. Sáček na hlavu, mě to spíš připadá s ledem. Ne na hlavu, jakože jo, ta kapačka. No, od kapa. No tak když tak nám můžete říct do komentů, co si o těch nudlích myslíte. A s čím se dají připravit, nebo jak. A jestli jste to už někdy vůbec jedli. No. Tak tohle teda všecko, já doufám, že se vám video líbilo, že třeba taky něco tady z toho ochutnáte. A doufám, že vám nebude vadit, že jsem takový zamlklý nebo takový méně mluvný, nebo že mě to prostě nebaví, nebo to jsem prostě jenom nachlazený a není mi moc dobře, ale chtěl jsem to prostě natočit, protože jsem to už slíbil, tak kdyby vám to náhodou vadilo, tak se omlouvám, ale... To nebylo jak u videa, kde jsem byla nemocná a že jste si na všechno stěž. Právě, tak kdyby vám to jako třeba nebavilo, nebo to, tak se omlouvám, ale není to kvůli tomu, že mi to nebaví, prostě jsem nemocný, mám chlapskou nemoc, prostě... Jste smrtelnou nemoc, takže mi není moc dobře, ale tak pokusil jsem se vás aspoň nějak inspirovat a ukázat nějaký výrobky. Snažil jsem se, no. Tak jo. Jo, ještě jsme neochutnali tady pure bubblegum. Tak ještě ochutnáme žvíkačku. No, vypíchni vůku, to ještě bych potřeboval dneska. No, je. Takže takovýhle bombonky. No, žvíkačky, tak, dejš je. Dám si. Jo, co češnový, veď? No. Mhm. Jam. To už se konečně žvíká. To už je žvejka, to není Mentos. Takže ty jsou taky super. To není Mentos? Ano, ono to není Mentos.
A, mentos. Ale tak tam to byly jako bonbony mentos. To jsou bonbony, tohle jsou žlíčka. Tak to jsem se ptal, protože to je taky mentos. A odpověděla jsi mi, není to mentos. Není to mentos bonbon, klasický. Tak jo, ať už se dlouho nevykecáváme, tak tohle teda celý video. No a my se s vámi těším zase u další rozbalování Brainloot Boxu. Mějte se krásně, zase příště, ahoj. Čau.